Ahoj lidi, vítejte u dalšího dílu podcastu Upust páru v páru. Dneska na téma... Soukromí ve vztahu. Jdeme na to. To byla dneska obrovská změna, že jsi vzal ten... A jak řekl Elinek, HBO uvádí. HBO uvádí, tak. Jdeme na to. Mimochodem chci na začátek udělat reality check, protože tak rychle, nebo tak rychlá příprava na díl ještě nikdy neproběhla. Dneska jsme na to měli asi půl hodiny. Já mám olej ve vlasech, protože jsem si chtěla jít umývat hlavu. Já to chci říct, aby mi pak napsali, že jsem měla mastný vlasy. Já vím, že mám mastný. Mám 4 zlomený nehty a ty jsi stihl všechno, protože jsi nedělal nic. Já mám ostříhaný nehty normálně, klasický vyčištěný zuby, olej ve vlasech taky. Ale schválně. Na to tvoje rozbouřené moře. Ano. No, dnešní díl bude velice dojemný. Protože moje přítelkyně menstruuje. takže a jde o soukromí, takže takové máme mezi sebou soukromí, že ona mi dokonce a my jsme ještě tak naladěni, že já to dokonce i poznám, že menstruuje. No. A jsem ráda, že teď to ví všichni. Teď to ví všichni a můžete si to spočítat vždycky, na kdy to vychází, abyste věděli, jak se máte chovat. Tak. Ale já jsem ti to říkala pouze proto, abys věděl, že diváky nezmlátit, ale tebe zmlátit můžu a sedíš vedle mě. Kdybyste viděli krůpě potu, tak to není proto, že je tady vedro, ale že je to dojemně napínavý díl. Tak, ale ještě než půjdeme k dnešnímu tématu, tak se vrátíme k minulýmu, protože my jsme minule v Karlových Varech ve speciálu řešili, jak se baví ženy, jak se baví muži a ty rozdíly v té zábavě. A nám napsala sledující naše Katka, a to jsem si nepsala, ale to bylo krátké, ale mě to hrozně pobavilo. Napsala, že před prvním manželstvím si taky myslela, že protiklady se přitahují. A pak zjistila, že ne, takže je podruhé šťastně vdaná a že s partnerem, nebo teda s druhým manželem, že s tím už jako sdílí většinu zájmu. A byť, že teda jako netráví čas pořád spolu, ale že jim to pomohlo v tom, že jako mají víc témat, o čem si jako povídat a tak dále. Tak to je první manželství je vždycky na zkoušku, jo? Vy všichni, co jste v prvním manželství, připravte se na to, že se rozvedete. A víš, že naše manželství bude moje první taky. Tvoje první, ale moje druhý, takže ale moje první. Jestli se bude někdo rozvádět, tak ty. Jo, já ne. No ale kvůli tobě. To je možný, no. Dobře, tak jo. Tak, kdo začne? Moment. Kdo je sponzorem dnešního pořadu? Řekni to ty. Nikdo menší než magazín Nevěsty. Ano. Magazín Nevěsty, kde najdete inspiraci nejenom pro první, druhou i třetí svatbu, ale také pro rozhovory. Pro první, druhé i třetí líbánky. Ano, ale taky rozhovory se svatebními dodavateli, se známými osobnostmi. Najdete tam diskuzní fórum. A můžete zjistit, že svatba se může stát velice příjemnou záležitostí. Mě by zajímalo, jestli jsi na tom magazínu někdy byl, kromě toho, když jsem ti ho ukazovala, že vznikl. Byl. Hlavně každý příspěvek vlastně mi projde přes můj, takže... No, protože máš povinnost ho lajkovat a komentovat, ale to je jenom instagramový příspěvek. Ano. Takže nejsem si jistá, jestli čteš i ty. Já mám moc práce. Máš v práci moc práce. Já mám výhodu tu, že až se budeme brát, tak vlastně budeš zařizovat všechno ty. Takže v pohodě, já se budu bavit. Ano. A začneš ty dneska nebo já? No, začni. Uvidíme, co tam máš. Dobře. No. Já se na to napiju. Já jsem si dělala nějaký poznámek, ale víš co, tak počkej. Jinak, já začnu nejdřív, já tady mám dneska spoustu poznámek. Já dneska začnu teda pozor, já teď mám taky něco. Známýma osobnostma. Protože já teďka mám připravený 2 páry, které jsou v otázce jako soukromí tak trošku kontrastní. První z těch párů je Tom Holland a Zendaya. Neberte si z nich příklad, jsou mladí a krásní. A nedávno se vzali. A jsou za vodou, ještě než se vzali. Dávno, no.
Takže Tom Holland a Zendaya se poznali v roce 2016 při natáčení Spider-mana Homecoming konkrétně. A vlastně hnedka je fanoušci i média začali dávat dohromady, jako logicky. Ale oni to vlastně nikdy nepotvrdili v té době a vždycky se o sobě mluvili ve všech jako rozhovorech a tedy o sobě mluvili pouze jako o přátelích a kolezích. Tak. Ale změnilo se to v červenci roku 2021, protože to je paparazzi v Los Angeles nachytali, když si v autě dávali pusu. Načapali, ježiš, pusu. No, je to tak, no. A samozřejmě během několika hodin ty fotky obletěly celý svět, protože ano, protože všichni to čekali vlastně, že jako spolu jsou a přáli jim to. No a Tom Holland potom v jednom rozhovoru, který byl krátce po tady té situaci, řekl, že jednou z nevýhod naší slávy je, že soukromí už není úplně pod naší kontrolou. Okamžik, o kterém si myslíte, že patří pouze vám dvěma, najednou sdílí celý svět. A pak k tomu ještě dodal, že vždycky trval na tom, že si svůj soukromý život nechá pro sebe a že měl v tu chvíli pocit, že mu to soukromí někdo ukradl. Když se ho novinář zeptal, jestli prostě jen nebyli připraveni o vztahu mluvit, odpověděl, nešlo o to, že bychom nebyli připraveni, prostě jsme nechtěli. A ještě jako dodal, což se mi teda líbí, že to není rozhovor, který může vést bez ní, protože to není jenom jeho příběh, ale je to jejich příběh a že když se jich někdo ptá jako na jejich vztah, tak by o něm měli mluvit oba dva a nejenom jeden. A to se mi líbí, když takhle mladí už jsou tak jako inteligentní. Jo, tak oni do toho byli vhození jako velmi rychle, že jo. No ale sdílení těch hezkých věcí, no tak to není takový průšvih, jak těch hnusných, no to je potom horší, no. Jo, to s tebou souhlasím, ale samozřejmě pokud jako nechceš mít veřejný vztah a praskne, že ten vztah máš, tak už to... Tak jako nechceš mít, když se dáš jako na takovouhle tak samozřejmě museli vědět, že to je otázka času. Stejně tak, jako to, když se nedávno vzali, tak vlastně dokázali tu svatbu opravdu jako udržet v tajnosti. A okamžitě, já tím, že teda mám ten magazín Nevěsty a samozřejmě tady ty svatby slavných sleduju, tak okamžitě vzniklo ale tolik AI fotografií, které byly opravdu všude jako hashtagované, že jsou to fotky z jejich svatby. Že v tom byl takovej maglajs, že opravdu několik dní, dokud nezveřejnili oni sami něco, tak nebylo jasné, jestli jsou to opravdu jako fotky z jejich svatby nebo jenom nějaký jako AI úpravy. Ale to byly, to nešlo, to, že by bylo třeba 5, ale to byly stovky a stovky prostě AI fotek, který jako byly, že tady máme fotky a dávali to lidi, samozřejmě ne média, ty si to nemůžou dovolit. Tak, no a ten opak k ním je Kristen Bell a Dax Shepard. Kristen Bell je Veronika Marsová. A manžel její, víš, který je Dax Shepard? Ani náhodou. On hraje většinou v těch, jako v komediálních věcech takový, anebo vždycky hraje nějaký hajzliky. Tak už jsem doma. Víš? Nevím. Já ti opak ukážu, ale dobře, určitě víš. Dobře. Ti jsou spolu od roku 2007, mají už děti, jsou spolu dlouho. A naopak jejich vztah je takový jako veřejný projekt, protože oni veřejně mluví na Instagramu a na jiných sociálních sítích o tom, že mají partnerské krize, o tom, že chodí na terapie, o hádkách, o závislosti Daxa na alkoholu, o sexu, o žárlivosti, o rodičovství. Kristen opakovaně říká, že chce bořit mýtus dokonalého manželství. Například veřejně přiznali, že chodí teda na tu párovou terapii, že se opravdu, nebo občas, že se hádají opravdu ošklivě a že vztah je podle nich velká práce. A ona k tomu řekla, což se zase líbilo mně, že terapii nevnímá jako poslední možnost, ale že tam právě chodí proto, aby byli lepší tým. A že ta otevřenost a to, že to jakoby sdílí s tou veřejností a chodí jim na to i nějaký jako reakce, takže jim to pomáhá odbourávat stud a že jim to pomáhá prohlubovat ten vztah a vlastně mluvit o těch jako nepříjemných věcech, které jiný páry třeba zametají pod koberec. Tak my jsme si jako ze vztahu udělali podcast, takže my horko těžko budeme říkat, že je lepší je ta první varianta. Na druhou stranu samozřejmě sledovanost našeho podcastu a Toma Hollanda a Zendaya je asi maličko, jako trošku někde jinde. Jsme první, kteří se dostali ve sledovanosti do mínusu.
Ne, no, ale takže... Ale tak někoho tam máme asi. Takže já samozřejmě jako chápu, že když tě sledujou jako miliony lidí po celém světě, takže jako je to trošku o něčem jiném, ale mně osobně, tím, že já jsem jako otevřený člověk, tak mně je asi přirozenější logicky jako ta otevřenost. No, já jsem byl otevřenější, když jsem byl mladší. Fakt? A no, tak to jsem byl vlastně takový A ty tady na sebe vybliješ všechno. Teda jenom v bonusu, jo? Kotel. Ty říkám, protože se na nás nikdo nedívá, takže Takže až se začnou dívat, tak budeš mluvit méně a méně. To bude úspěšný podcast. Až se na to podívají zpětně, nebo si to poslechnou zpětně. Teďka se zatím nečervenám, když chodím po ulici, no, protože si říkám, jako v pohodě. No, ale už se mi stalo, jako, no, že jsem slyšel, nějaký narážky a bylo mi jasný, že ten člověk se prostě díval na náš podcast, nebo ho poslouchal. Takže jo, no, to bylo takový. A v práci vlastně taky říkali, že sledujou, jsou tam nějaký slečny, kteří to sledujou. Asi, nebo říkali, že to budou sledovat, no. Ne, ty asi ne. Ale... Kolik máte v práci slečen? Jaký jsou to slečny? Já nevím, že máte nějaký slečny v práci, který sledují náš podcast. No. Jaký slečny, kromě jeřábnic, tam jsou? To je to soukromí, který si držím. Jako. Dobře. To nebudou jeřábnice, to budou... Tak pojďme... Z kanceláří, děvčata. Děvčata z kanceláří, aha, dobře. Ale oni už je, myslím, vyhodili za to, že v práci sledovali podcast. Takže... Pojď na tvoje zajímavosti. Jo, já mám takový jako tady věci, jsou to zajímavosti. Lidé často říkají, když nemáš co skrývat, nemáš problém ukázat telefon. A nebo třeba za nás, když nemáš co skrývat, nemáš problém ukázat deníček. Dát mi přečíst ten dopis, co ti přišel. Dát mi přečíst všechny ty dopisy, co ti pravidelně chodí. Vlastně teďka je cink, pípne telefon a dřív to bylo zazvonil pošťák. Zase ti přišla zpráva, nebo zase ti přišel telegram, nebo no. Tak jako telefon, no. Důvěra, samozřejmě psychologové říkají, upozorňují, že důvěra není totéž, co neustálá kontrola. Jo? Takže jasně, zdravý vztah obvykle stojí na dobrovolné otevřenosti, takže jako neustálý jako testování a takhle ověřování si telefonu a takhle, to není tak dobrý, jako to je potom takový začarovaný kruh, jo? Lepší je sice mít nějaký tajemství, ale zase tajemství má každý. Já třeba mám tajemství, jo? To si jenom myslíš. Já tě lezu do telefonu, nemáš. Tohle v telefonu není. Počkej. Ale dneska ti to tajemství řeknu v bonusovém díle. Říkal jsem si, počkám několik let, až mi to odpustí, ale řeknu ti to dneska teda, no. Aby to bylo napínavý, tak ti to řeknu v bonusu. Jo? Dívejte se, dnešní díl je možná poslední, protože příště už tady nebude polovička našeho páru. Ano, tak můžeš to dělat sama. Já teď budu napjatá. Budeš mít víc hostů. Já teď budu napjatá, ale počkej. Já jsem k tomu chtěla říct jednu věc. Sakra, teď jsem to zapomněla. Počkej, teďka jsem úplně rozvrkočára, ne? Ano, z toho, že máš tajemství. Ne, já právě, když jsem se připravovala na dnešní díl, tak jsem četla, že je právě ten rozdíl, co je jako soukromí a co je tajemství. No. Že soukromí je, když máš třeba ten deník nebo zamčený telefon, to je soukromí. Tajemství je, když máš milence nebo dluhy. Jo, cítíš ten rozdíl. Takže ještě jednou, je to něco soukromého nebo máš tajemství? A teď si dobře rozmysli, co odpovíš. Můžeš mi to zopakovat? Jaká je ta definice? Takže tajemství je... No když jako musíš něco tajit, že jo, tak to bývají většinou negativní věci, kdežto soukromí je prostě něco, co třeba nechceš sdělovat, ale není to nic jako špatného. Jako každý má právo na... Takže třeba jel jsem do práce a chytlo mě kakání a nestihl jsem to. To je soukromí nebo tajemství? To je soukromí, když to není v mým autě. Když je to v mým autě, tak by to mělo být tajemství. Dobře. Jo? Aha, už chápeš ten rozdíl. No, jo. No. Takže to vyhodnotíš. No počkej, ale zpátky k mobilu.
Tak já jsem tady taky mimo jiné právě měla, počkej, já tady totiž mám... V mobilu já nemám problém, ale říkali mi lidi, třeba, my máme to vyhledávání, že jo, co se nám mimochodem teďka hodilo, protože se zapomněla svůj telefon v OCčku. Jo. A díky tomu, že máme jako sdílenou polohu, tak jsme ho mohli najít. Že jo. Dokonce se to pohybovalo. Sdílejte si tu polohu, je to důležité, budete takhle hledat telefony. Ale u víc lidí, když jsem jim to řekl, tak hej, to bys jako měl nějaký soukromí svoje, nebo tohle a to, nebo já bych to neděláš dobře. Počkej, ale neděláš dobře, že dáváš ty zápalky zpátky. Neděláš dobře, že máš to sdílený. Ale ty lidi zapomínají, že to je jako vzájemný, že jo? To není jenom, že já vidím jako ty tebe. Ty jsi to nastavila a chtěla vzpomínat, ať to potvrdím. No a potvrdil jsi to zcela dobrovolně. Ten nůž jsem odložila hned po to. Ale já v tom nevidím vůbec žádný problém. Protože jestli třeba řeknu, že jdu ven s klukama, budeme tam a tam, ty se podíváš do telefonu a já budu úplně někde jinde, no tak co, no tak se na to zeptáš, já ti řeknu, no jo, jeli jsme tam bylo zavřené, nebo to nebudu mít žádný, nebudu mít tajemství prostě. Dobře, ale hlavně jako... A pokud teda se s klukama domluvím, že hele, tam si pojedeme do bordelu, tak jako to už je pak... Tak si necháš mobil v autě prostě, tak jak to dělá vážný. Když se budu takhle chovat, jako když budu bez tebe, no tak to už je můj problém, protože ale tak hlavně jako to je přesně v momentě, kdy jako někdo se nad tím pozastaví. Tak když děláš něco, co tak není... Právě, jako... tak mě okamžitě napadá, aha, takže ty lidi dělají jako něco, co... No. Protože já to nepoužívám na to, když seš pryč, abych se dívala, kde seš. Já jsem to třeba použil mockrát, že se mi nechtělo tě zbytečně volat. Kde seš? No, tak jsem se podíval, je tam, protože jsme měli mít sraz někde. No, to já to úplně stejně, že jo, když vím, že jezdíš domů třeba... A nebo třeba jedeš vlakem, tak se podívám, bude mít zpoždění, nebude mít, kde je ta trasa, jo. Prostě kde seš. Já to používám úplně stejně, no, nebo když třeba jedete, já nevím, s holkama na kole, tak se třeba dívám, teďka jsem se dívala, že když jste jeli na kole. Nebo když jsem šel běhat, tak jsem měl jednou telefon, pohni. Jo, měl jsem to. No. Akorát, že on byl, že on se občas zasekává, takže ono to vypadá, že stojíš. Pohni, běžíš nějak pomalu. No, něco takového. Jo, ne, ale to jsem kontrolovala, protože ty jsi občas chodil z běhání tak hotovej a ještě jsi mi říkal, že se ti třeba točí hlava nebo to, tak jsem kontrolovala, jestli žiješ, jestli nestojíš. Já jako s tím vůbec absolutně nemám problém ze sdílení a to už to máme hodně dlouho. No ale přesně tom, jako kdy to používáš, já prostě opravdu to není, že bys jako já nevím, mi řekl, že jdeš na fotbal a já bych kontrolovala, jestli jsi fakt na fotbale prostě. Je to o tom, že vím, že třeba když jezdíš z práce v určitou hodinu, plus minus, a většinou mi třeba řekneš, nevím, po práci jdu do obchodu něco koupit, že jo, tak vím, že přijedeš pozdě a když prostě nevím, že někam jdeš a hodinu nejseš doma, tak se dívám prostě, jestli jsi jako neměl bouračku třeba někde, nebo se podívám, jo, dobrý je v Kaufu, tak jako that's all, není to o... Nebo nevím, stává se ti, že bych ti jako psala, teď už jsi měl být doma. Ne, to ne, ale co děláš tam a tam, to si pamatuju. Jo. To bylo... A teď nevím, kde jsem to byl, u Kadeřnice, nebo to byla nějaká adresa. Jo, no. Ale kde to seš? Jo, kde to seš? A já ti napíšu, ty stíhačko, nestarej se, jo? Nebo něco takového prostě. Přesně. A nebo třeba vidím, že seš v Kaufu a neřekneš mi to, tak je to kup ještě to a to. Jo. Protože vidím, že seš v obchodě, že jo? No, takže... No ale počkej, ale s tím telefonem ještě bych nekončila. Já tady mám k telefonu totiž ještě další otázky, které mohou... Takže, PIN k telefonu. Ten znáš vlastně? I odemykací kód známe. Máme ho stejný, prosím vás. Já jsem si musela nastavit stejný, jako má Zdeněk, protože by si můj nepamatoval. Takže máme nastavený z toho důvodu stejný. A já myslím, že už jsme to v nějakém dílu i říkali. A to taky spousta lidí, jako ty máš prostě a úplně jako stejně. A jako proč ne? Pak když je potřeba, jako něco potřebuješ s tím telefonem. Já ti jako... Ale počkej, teď necháme to mě totiž zajímá jedna otázka, jestli jsme si vzájemně někdy vlezli do telefonu a něco přenecháme to do bonusu, nebo to řekneme tady? To není nic takového, že by si kvůli tomu měl někdo něco platit. To jim řekneme hned. Furt s tím placením, nevytahuj to. No, tak vlezl jsi mi někdy do telefonu a... Ne. Já tobě jednou. Fakt? Jo, ale počkej. Protože jsme spali a tobě furt pípal mobil a bylo to jako třeba, nevím,
půl 12, půl 1 a furt to bylo píp, a už je to dlouho a bylo to jako furt píp. Ale tak my jako běžně fungujeme tak, že když třeba nevím, ležíš daleko od telefonu a zazvoní, kdo to tam zas, co to, tak mi řekneš jako to, podívej se, kdo to je a vzájem. Takže ano, vlezla jsem ti tam, ale nebylo to, že bych jako ti nedůvěřovala. A to byli kluci byli to kluci z Dobrátek. Oni tam vždycky pindají. No, ono tam bylo něco strašně vtipného, já jsem si to chtěla přečíst, tak to jsem ti tam vlezla jednou. No. Takže jo. No. A já myslím, že vůbec. A když, tak ono se to stejně, když pípne, tak se to objeví hned na obrazovce. To já se podívám. No, já totiž, a můžu to říct, protože naše maminka se na podcast nedívá. My jsme totiž doma vyrůstali v tom, tím, že jako vlastně v mém dětství jako mobily teprve začínaly, že jo, předtím byly pevný linky, takže v mém dětství končila hliněná destička. Morzovka. Ne, ty kelímky se šňůrkama z oken. To jsem měl, to jsme měli. Já s dědou. Jako, tata to zavedl na zahradu. Vždycky. Já jsem to měla s dědou z horního patra do dolního. No, ale, a pak jsme měli ještě vysílačky, děda koupil. Tak daleko jsme nebyli. Děda koupil vysílačky. Takže jsme nebyli tak bohatí. Tak. No, tak to víš. My jsme měli akorát na ten kelímek, když jsem dojedl ten jogurt. Tak. No a my, když jsme vyrůstali, tím, že ty mobily teprve prostě začínají, tak u nás doma fungovalo úplně zcela běžně, že prostě když ležel někde telefon a začal zvonit, většinou, protože otec měl první, že jo, telefon, tak prostě zařval na kohokoliv, kdo byl blízko, jako kdo volá. A když to nebylo pracovní, tak to prostě zvedl ten, kdo u toho telefonu byl. Nebylo, a tenkrát ještě se telefony ani nezamykaly, že úplně na začátku. Takže vlastně jako, nebylo zamykali, ale byl to takový ten zámeček na boku, ne jako heslo, že jo, takový to, jak jsi to odemkla a zamkla tlačítkem na boku, abys omylem něco třeba nevytočil. Takže já jsem jako vyrůstala v tom, že přesně jako nemáme žádné tajemství, tak ten mobil je tak nějak jako pro všechny, kdo k němu přijde. Ovšem v momentě, kdy se ten mobil začne zamykat a člověk si ho sebou začne nosit i na záchod, tak začneš cítit problém. Aha. A prostě pak ano, ten problém vycítí, že dneska už spolu naši nejsou, že jo? Takže jako já třeba u tebe takhle. Jako, já si ho na záchod beru docela často. Já jsem chtěla říct, že být to o tom, že se nosí mobil na záchod, tak ty seš v loji, protože ty neumíš jít na záchod bez mobilu. Ale jako myslím tím, že poznáš v tom chování, třeba kdyby jsi ty teďka najednou změnil to heslo do toho telefonu, nejde o to, že bys mi musel hlásit, jako měním si heslo, ale už bych jako měla pocit, že si to měníš z nějakého asi důvodu. Takže myslím si, ty že řekl třeba, že si ho nepamatuju. Takže jako myslím si, že člověk jako pozná v tom chování i u tady těch věcí, když jako je nějaká změna prostě. Nebo nějaký podezření prostě pojme. Jo. Takže to je... No a je třeba podle tebe normální číst si jako ve vztahu jako zprávy vzájemně? Jako číst, no tak to asi není úplně jako číst si ještě jako, že projet si telefon a to, ne, tak to vůbec, jako, proč, co, to děláš, protože jako tomu člověku nevěříš, tak proto, jedině, jo. Jediný, co bych tak, jak říkáš, že by ti začalo něco cink, tak bych se podíval možná proto, abych ti dal vědět, že se tam něco probírá, zase, že potřebuješ něco pracovně nebo tak, ale většinou to budou asi nějaký blbosti. A kdyby jsi zjistil, že jsem to udělala, byl bys naštvaný? Cože jsi udělala? No kdyby jsi zjistil, že jsem ti pročítala zprávy v telefonu? Jakože když víš, že tam nic nemáš, byl bys naštvaný nebo překvapený? Ne, naštvaný bych nebyl, akorát bych se divil proč. Asi, jo, teďka už. Bych se divil proč a proč máš dojem, že to musíš dělat. Asi tak. Bych naštvaná byla, protože ty bys si tam o sobě přečetl tolik věcí, které nechceš vědět, že? A tak to už just tam nepolezu. To jako nemám zájem. Takhle. O sobě číst. Právě. Jako klidně si tam les, ale nelezla bych do konverzace babinec a plebs. Tam je to nebezpečný. Aha. Jinak je to v pořádku. Čti si, co chceš, ale tady to jsou konverzace s holkama, tam bych nelezla být tebou, jo? Tam si nemůžeš přečíst nic dobrýho. Já to tam stejně nenašel, takže já mám v mobilu pořádek, ty ne. Jo, to je pravda. Jo, vidíte, no to je, já bych si ani nic nenašla. On trpí OCD, on všechno maže.
On nemažu všechno. a Já háže mažu všechno do zbytečnosti. archivu. On prostě si přečte zprávu a tu konverzaci vezme a dá ji do archivu, takže pak ale mu No, neblikají protože mám na zprávy, pak že když jo? mě přijde něco, tak to mám přímo hned jako Ale na chápeš, začátku že a když vidím, ti že to přijde tam nová je. zpráva, tak se to vždycky posune nahoru. Že i kdybys tam měl 1000 To konverzací. jo, ale pak je to tam takový jako zaneřáděný, nebo A ty mažeš i maily. maily mažu, no. Takže třeba pak hledáme smlouvu a my ji nemáme, protože mu přišel mail a on ho prostě smazal. Tak já většinou proto mám i tu jinou e-mailovou, kterou se snažím moc to. Ale já chodím i na tu starou, já to musím všechno promazat, všechny ty spamy a to, protože mě to tam dělá prostě zlé. No. Takže můj Ale e-mail třeba fotky, hlásí 11 000 Mám nepřečtených e-mailů. Fotky, ty potřebuješ vždycky fotek 10 a z toho si vybereš nějakou, já už to mám dávno, jako já si tam nechám tu jednu a prostě Ano, všechno to vymažu. Já si jo? chci vybrat po 5 minutách, si chci vybrat z 10 fotek a už je tam jenom jedna, na které mám zavřený oči. Pojď dál, co tam máš? Tajemství vztahu před okolím. Tajemství vztahu před okolím. Tajemství ve vztahu před okolím. No. Nemusí jít jen o tajemství před partnerem. Jo? Takže jestli říkáš kamarádům třeba No, teď jsem ti to ty říkala. hádky Jo. a tak. Jo. Dobře, co tam máme dál? No počkej. No, počkej, já říkám kamarád. ještě to- Já, jo, můžeme to vzít bod po bodu, já tady mám takový body. No, jako kamarádům, no, jo. Ne teda všechno, ale to jsou většinou sdílený problémy, které vím, že mají úplně všichni chlapí třeba, jo. Takže si vlastně jenom tak hrajeme do karet a řekneme si, jo, a ty si myslíš, že u nás je to jiný, to je stejný a to a takový a makový a to. No, a pak si řekneme, nesedneme se na pivo a probereme to, nebudeme to takhle po telefonu, to je na dlouho. A to by mě zajímalo, Jo. kdy naposledy jsi a s kým jsi někdy telefonoval, aby s ním Včera. probral? A s kým? To nemůžu říct, Proč? protože nejde o mě, že jo. Jo, počkej, tak to někdo tobě telefonoval, aby si postěžoval. Ne, telefonoval mě, já jsem si do toho postěžoval a řekl, no tak jo. Tak Broňa. No nemůžeš říct do prkínka, chudák, ten bude mít doma peklo, ne? Počkej, a proč by měl peklo, když ty jsi stěžoval? Já jsem si stěžoval, říká, to je všude stejný, my to máme taky tak. Co si máš, co stěžovat Broňovi? To si probereme na Ne, my grilovačce. jsme řešili auto, takže Jasně. nemůžeš to tam říct, on chudák bude mít teďka, no nebude, co tak by oni jsou v měl? pohodě, ale Ale teď si stěžoval ty, proč on by měl mít doma problém, když ty si jemu řekl, stěžuješ? že to má doma taky tak. Počkejte na grilovačce, pánové. Já jsem to věděla, že to byl Bronislav. No dobrý, kamarádům, no tak jako holky, to je úplně jasný, že jo. Samozřejmě vždycky, když mě štveš, tak první, co dělám, že otevírám komunikaci a hnedka to holkám píšu, jak jsi mě nasral, že jo. No jasně. No tak v pořádku. A vždycky na to odpověď, no to není normální. A pak napíšou něco oni a vždycky, no to není normální. A pak zjistíme, že samozřejmě to máme všechny stejný, akorát trošku jinak, že jo. Ale to je upouštění páry. Ano. Akorát ji neupouštíme, nebo takhle, když ji v páru upustíme moc, té páry, tak to pak ještě potřebuju s někým jiným trochu poupustit. Tlakáč potřebuješ. Ano. A když mám terapii až za dlouho, tak, dobře. tak s holkama. Tak. Ano, máš terapii za dlouho a já si prášek vemu hned. Máte říkat mamince, co se děje u vás doma? No. Nebo nevlastní mamince třeba. Pro ty, co nás jenom poslouchají, dělám tohle. Musíš ťukat. Je to tam slyšet? Pojď mi zaťukat. Tak, ťukal si čelo, kdybyste nevěděli. Takhle zní moje dutá hlava. To nebylo na stůl, jo, klepání. Halo, je tam někdo? Tatínek někdo klepe. To já taky nedělám teda, vůbec. To je správný, no to pojďme dál. No ale proč? Protože mně to přijde, že to... Měl by tatínek vědět. No tak takhle, ty bys si spíš stěžoval. Možná bych si tatínkovi postěžoval, ano. No ne, mně to přijde totiž... řekl, co by řekl? No tak ty už si stěžoval, to jsme řešili. Kvůli tomu jsme se hádali nedávno. Co by mě řekl tatínek? Ty jsi šulín, já jsem ti říkal, že si ho nemáš být. To by ti řekl tatínek? Ne v tvým případě, to možná. A nebo on se vyjadřuje ke vztahu zpětně. ne v ten okamžik. No, já nevím, mně to totiž přijde, že to kazí vztahy v rodině.
že zvlášť u těch rodičů, když si jako... Já jsem to tak viděla u Takže já bych si stěžoval tvé mamince. Jo, takhle, no, tak to bys mohl, protože... To asi kazí vztahy v rodině. Takhle. Kdybychom my dva měli nějaký problém, se kterým bych se svěřila mojí mamince, tak moje maminka by na 99% dala za pravdu tobě, takže... Je to moudrá žena. Ne, spíš vždycky jakoby za všechno můžu já, ale to je v pohodě. Ale říkám, je to moudrá žena. Ale já jsem to takhle viděla u jedné kamarádky, když jsem bydlela ještě v Praze s ní a ona, když měla tenkrát ve svém vztahu jako problém, tak vždycky, protože měli s mamkou takovej velmi jako kamarádský vztah, tak vždycky jako zavolala a postěžovala si, jenomže ono to jako došlo do fáze, kdy ona neměla samozřejmě potřebu volat jí ty hezký věci, že jo? Ona vždycky jako zavolala jenom v tu chvíli, když si potřebovala postěžovat. A došlo to prostě do fáze, kdy ta její mamka toho jejího partnera absolutně totálně nesnášela, protože měla prostě pocit, že jí jenom ubližuje, že jo? Že nemají mezi sebou jakoby nic pěkného. Ale to jsem chtěla říct, že si trošku myslím, že tohle může být problém i jakoby mezi těma kamarádama. Že když taky máme jako ve svém okolí jeden pár, že prostě kdy ten partner, když si jako hodně u kamarádů na tu partnerku prostě stěžuje, tak to vidí všechno jenom jednoznačně. Tak to všichni vidí, všichni prostě, co je znají, tak to vidí hrozně jako jednostranně, byť s něma doma nejsou, nikdo včetně nás, jako neví. Já si musím podat kapesní, mě úplně z toho jsem začala smrkat. Aha, já jsem si myslel, že začíná ta dojemná část. Ještě ne. Tak už přejdeme k nám. Ne, ale že prostě samozřejmě všichni, co ho znají, to okolí jako dá logicky jemu za pravdu, že jo? A pak jako je pitomý, když ta partnerka má problém jako chodit do té společnosti, protože se bojí, že třeba si na ně jako budou ukazovat a tedy. Myslím si, že jako postěžovat si, hele jasně, to děláme všichni, na to ty kamarády taky máme, že jo, bychom si mohli postěžovat, ale asi jako by to mělo mít nějakou míru, nebo minimálně by asi měly zaznívat i ty dobré věci, anebo mít třeba trošku jako sebereflexe, že když je nějaký problém, tak jako asi na něm máme aspoň nějaký podíl oba dva, že jo. Jako u nás za to většinou můžeš ty, ale tak třeba 2, 3, 4% tam mám taky. Jsem v tom vztahu, takže... Určitě, no. Jakoby... 2, 3, 4% z 5. Z 5. Tak jo, no. Počkej, tady máme maminku. A kolik teda toho soukromí má mít ten vztah samotný? No. Já nevím. To se nedá měřit, že? Prostě soukromí tolik, co ten druhý partner dovolí a když je v tom nějaký problém, tak by se to mělo probrat, ale soukromí jako může mít, já říkám, mezi náma, jako já problém se soukromím nemám, s tvým soukromím. Ty nemáš problémy s mým soukromím. Ty nemáš problém sdělovat moje soukromí, třeba že menstruju a já nemám problém prostě mluvit o erektivních poruchách a... Ne, já jsem prostě chtěla říct. Erektivní porucha je u tebe, že se ráno neprobouzím tvrdým, ale že to je jednou za týden. To už je porucha. Ne, já jsem chtěla říct, že já jsem prostě člověk otevřený a vždycky mi přišlo lepší vlastně všechno na sebe vyblít, protože mě nikdy pak nemohlo překvapit, že jako, nevím, nedělám nic asi, co bych nemohla někomu říct. A snažím se chovat tak, abych jako... Ale mám to, teď jsem tě zase přerušil. A mám to tak, že jako jsem to měl úplný opak, jako. Já jsem ty vztahy, ale to bylo mládím, to bylo nevyvíjel, já mám pocit, že jsem se sám vyvíjel docela, tím, že i naši už pak nebyli spolu, tak jsem mohl mít trošku jiný vzory a tak, ne jak to mám říct, trošku jsem se choval jak moje máma.
kdyby to slyšela, nebude se jí to líbit, ale no, tak prostě to jsou takové pravdy. Byla taková dřív, dneska je z ní hodná babička, dobrý, ale dřív to nebylo moc dobrý a já jsem ten vzorec toho chování docela dost přebral, i když jsem vůbec nechtěl, neměl jsem to rád, to jejich chování. A já jsem byl strašně žárlivý. Spoustu věcí jsem si myslím i vykonstruoval, nebo prostě nemusela to být vůbec pravda. Jo? Věřil jsem něčemu, co se zrodilo v mé hlavě a nemusela to být pravda. Domněnky. Takže domněnky, ano. Domněnky, ale třeba měl jsem zase takový přítelkyně, který mi v tom nahrávali, jo? Že jako, ale taky to byly mladý holky, takže my jsme byli všichni v podstatě stejní, jeden za 18, druhý bez dvou za 20, jak se říká. A jak to bylo u nich nebo u mě, tak říkali jsme v jednom díle, jak jsem se já choval k ženám, k dívkám teda. Když jsem byl mladší, k ženám, k dívkám, jaký jsem byl partner, takže očekávám, jestli to bylo... Prosím vás, je to díl Nevěra, jo? Kdybyste si to chtěli pustit. Doporučuji bonusový díl www.upustpáruvpáru.cz. No a takže jestli se ke mně někdo takhle choval a bylo to stejné, tak jsem si to jenom zasloužil, že jo, to je jedno. Ale to bylo něco, co člověka pak formuje a vidím to teďka tak, že na tom vlastně nebylo tenkrát nic špatného, akorát, že to člověku strašně ubližovalo. Já jsem musel ublížit hodně někomu, někdo ublížil hodně mě, ale přitom já jsem si třeba za to docela i mohl sám. Takže a tam byla tenkrát do telefonu jsem měl chuť lozit prostě jo, takhle. Do těch Nokia, co tenkrát byly, nebo co to bylo. Maily, když už byly. A hlavně nejvíc jsem cítil nedůvěru, když jsem sám právě zahýbal. Takže jo, tam to je, si myslím, propojený, že většinou nejvíc volá asi zloděj, chyťte zloděje, jo? Jak se to říká, jo? Takže tak to je. No. A co se týká třeba financí? Financí? Já bych totiž na finance bych chtěla udělat úplně samostatný díl, ale jenom teďka, když si vezmeme jako soukromí ve financích třeba. Jako měli bychom mít přehled rozhodně. Mě totiž fascinuje, že kolikrát třeba vůbec jako ženský a i naopak, jako že třeba neví, kolik druhý člověk vydělává. No já se ti třeba pochlubím. No to jo, tak ty mi hlásíš částku. Buď se ti postižuju, anebo se ti pochlubím. Žádná jiná varianta není. Jako jasně, ale... Abys věděla, kolik ode mě nemáš čekat. Ano. Kolik mám čekat, že budeš chtít po mně? Dneska ta nula bude větší než minule. Ne, ale že jako já netvrdím, třeba my si opravdu jako říkáme, ale ne, že bychom si to hlásili z důvodu, jako že to ten druhý musí vědět, jo, jakože teď mám na výplatní pás, ale prostě máme to jako běžnou informaci úplně stejnou, jako že máme v ledničce zrovna 4 vajíčka, jako kolik. Ale chápu třeba, že jsou páry, který si jako nehlásí přesně do koruny, co mají na výplatní pásce, ale přijde mi zvláštní, když nemají jako vůbec přehled. To je jako divný, no. No ale tak možná nemusíš mít přehled, pokud nežiješ z bláta do huby. No dobře, nebo, ale i jak tak. Jak se říká, z ruky do huby, z bláta do huby. Asi ale když mít. víme, že já třeba na konci před výplatou většinou jsem v nule, protože i když mi něco zbýde, tak třeba koupím na barák něco nebo tohle. Jasně, tak ale tak já to říkám proto, že aby jsme tak nějak to rozdělili, abys věděla, že na nechty můžeš jít jenom jednou za měsíc, jo? že to mám takový a makový. Ale třeba kdybych jako vydělal takže budu v plusu na konci, tak bych ti to třeba neříkala, ale třeba za půl roku bych se ti pochlubil. Hele, mám tam našetřených 70 000. Ale ty nikdy nemůžeš být v plusu, protože my prostě žijeme... Nemůžu, protože... Jako v ne, takhle, ty můžeš být v plusu, až doděláme dům, ale jako v současné chvíli rekonstruujeme a žijeme ve studni na peníze. A prostě je úplně jedno, kolik bys teď vydělával. To je úplně jedno. Ať bys vydělával, kolik chceš, vždycky prostě na konci měsíce budeš na nule, protože se všechno strčí do baráku. Já mám lepší pocit, když to dávám z těch výplat a posouváme se, než aby to bylo z nějakého velkého balíku. Jo, tak jasně, no ale prostě strkají se teď peníze do domu, takže to je jako úplně, jako a ty opravdu jako neřešíš nějaký to prostě, ty tu výplatu jako rozdistribuješ na všechny strany, takže to tak je, ale i tak, jako
já neříkám, kdybych věděla, že jako vyděláváš plácnu, jo, jsou samozřejmě lidi, jejichž výplaty jsou 100 000 nebo milionový klidně, tak neříkám, že bych potřebovala vědět, jestli ten měsíc partner vydělal 1 284 257 korun, ale jako asi bych trošku chtěla mít přehled, jestli prostě se mám dívat na baráky na Sicílii nebo prostě v Pacifiku, že jo? Tak jako chceš mít prostě přehled, jako... já nevím, tak... No, hele, kdybys třeba vydělávala 50 000 měsíčně a já bych vydělával něco kolem 1 000 000 měsíčně, tak bych to pořád nesděloval. Věděla bys, že jsme zajištění a v pohodě. Kdyby ses mě zeptal bych se, proč to chceš vědět a řekl bych ti, mám tam tolik a tolik, proč? Jako chceš třeba, někde něco kupovat? Jako nebo třeba je něco jiného, jako třeba společný konto, to už bych asi nechala do toho dílu o těch financích, to už je jakoby specifický, ale prostě myslím si, že by měl být aspoň nějaký hrubý jako přehled, protože jako nikdy nevíš, až tě v manželství, až tě s dětma je to úplně jako... jiná situace, nikdy nevíš, co se stane a je nemilý potom zjistit, že třeba máš dluhy, o kterých a to třeba... Ale kdybych na tím byl hodně dobře a začalo by nám to skřípat, tak bych ti rozhodně neříkal, kolik mám. No, dobře, ale taky si vem, že jsou vztahy, kdy třeba začínali, že ten chlap měl hodně peněz, nebo jeden v tom páru, to je jedno, ale tak prostě většinou to bývají muži. A najednou ty peníze prostě neměl a ta ženská to nevěděla, protože prostě žila v tom, jako máme a nezajímala se bylo a prostě najednou přišla až k tomu, že jsou jako dluhy, protože ten chlap, protože a nebo neměli... přijdete k rozvodu a tam vám řeknou, no máte dluhy tolik a tolik třeba. Ale to se nemohlo nikomu stát. Ale tak třeba se to někomu stalo, no. Že se jako dozvíte a že vám třeba ještě právník té druhé strany řekne, a když jste se jí jako rozhodl říct, že jí budete dávat jenom tolik a tolik peněz, to jste měl říct hned, nebo takhle to u vás chodí? A já jsem si v duchu řekl, a jako jak je to normální, jako že třeba až přijdu k soudu a tam se dozvím, že máme dluhy 100 000 a tak dále. Ale to je právě ono, že si myslím, že i tam byla špatně nastavená komunikace, že prostě v momentě, kdy nemáš problém tomu partnerovi sdělit cokoliv, ale byť i ty nepříjemný, tak může se stát, že prostě se dostaneš, nebudem rozebírat, to jsme si řekli, nebudem co a jak, kde ty dluhy vznikly a tak, ale prostě i dluhy v manželství se můžou stát. No. Ale v momentě, kdy je ten člověk začne zapírat, nesdělí nebo má strach je říct, tak to je prostě průser. Ne ten dluh, to se dá vyřešit, dluhy se vyřešit dají. Jasně, třeba já jsem dluhy zaplatil, že jo, na začátku, ale oni jak si vznikli nový. Já jsem tvoje taky zaplatila. Jaký? Aha, jo, to je pravda. Taky za to máš půlku baráku, ale. No však dejť. Jsem ti odevzdal, jako. Ale to je právě ono, že jsme šli do toho vztahu i s tím, že jsme věděli, že ty máš půjčku, já mám půjčku. Prostě je normální za mě mít přehled a nebavíme se o korunových částkách, ale prostě vědět, jak na tom ten druhý je, minimálně jestli je v plusu nebo v mínusu a hlavně v průběhu toho vztahu jakoby to komunikovat, aby ten druhý věděl i to, když se to změní. Co chceš říct, chytrý? Já to úplně vidím, ty jiskřičky v těch očích. Jak se ti strašně zdálo divný, že když jsem tě poprvé uviděl a vzal jsem tě na taneční parket, tak já jsem ti to všechno neřekl. Než jsme došli si zatancovat, tak jsem ti říkal, mám dluhy, jsem rozvedený, mám 2 děti. A spím na zemi v nedostavěné hospodě. To je ideální prostě partner, který vám všechno řekne hned. Ano. No nic jako... si mi netajil, jenom tu občanku si mi neukázal. No, tak je viděla, no. Ale tady s těma všema zkušenostmi ti muselo být jasný, že jsem starý. Nebo proč bys dal občanku? No tak totožnost, abych si ověřil, kdybych si tě chtěla proilustrovat ještě po cestě. Že jsem ti neřekl, jaký jsem Metuzalíks, ale dobrý. Tak pojďme dál. Dluhy a 2 děti se dají a rozvod se dají stihnout i do 23, i do 20 zlato. Tohle mě zajímá. Hele, existuje pojem digitální nevěra. Jakože já jsem tě načapala, jak to děláš s trolící 326 pod mostem duší. No. Jo, to by nasralo. No prostě, ale jako některé páry ji vnímají už jako
tajné flirtování nebo intimní komunikace online, i když nikdy nedošlo k fyzickému setkání. To jako nemusí dojít. Ono to mentálně je teď již mnohem horší, si myslím. Ano, to už jsme řešili. Když jsme napojení někde na někoho, ano. Takže já můžu spát s cizíma chlapama, ale nesmím u toho na ně být mentálně napojená. To je průser. Nesmíš na ně myslet, ano. U toho. A kdybych u toho myslela na tebe? Bylo by to takto v pořádku? Když nebudeme napojení, tak dobrý. Já bych chtěla jenom říct, že náš kameraman právě zvedl hlavu od mobilu a zajímá o odpověď. Ale když nebudeme na sebe mentálně napojení, tak... No, když tě nebudu nikdy podezírat a nebudu vědět, takže jako nevědomost je sladká, ne přece, takže já budu žít v nevědomosti a... Takže jak říkal Uzel, nebo kdo to byl? Uzel, ne? Jak říkal Uzel, udělej si na něm Uzel. Zatloukat. Debil. Tak, ale my jsme tady tohle nakousli taky v tom dílu té nevěry. Já jako osobně, kdybych zjistila, že si jako... Jenom, že to je zas odstupňovaný, jo. Jsou ženský, kterým vadí, že třeba frajer lajkuje fotky na Instagramu. Uh-huh. A teď je jako otázka. Hele, ty sleduješ Perkausovou, koho ještě sleduješ? Moniku Bellucci. Ano. Koho ještě sleduješ? Moniko, víš, asi tě budu muset přestat sledovat, no ale... A dávat ty lajky. Píš mi dál, ale nemůžu ti to lajkovat. Jako víš, že... Monika pak Gal Gadot ještě sleduju, ano. Jo. Já třeba nesleduju žádný chlap, bych chtěla říct, jo, takhle. Žádný herce, ani ty, co se mi líbí. Ale to já neovlivním, mám otevřený profil. Ano, ona má 10 000, nemám z toho má 5 000 honíčů, kteří posílali penis. Už ne, ale ještě jsme byli spolu a ona mi je ukazovala takhle. Jako, protože jsem měla 15 000 lidí na Instagramu, když jsme spolu začali. Pak jsem začala dávat fotky s tebou a teď mám něco málo přes 9 000, protože všech 6 000 z mých honičů odešlo, že jo? Ano, ne všech. 6 000, já nevím z kolika. Ještě tam někteří zůstali, si myslím. No, ale ty jsou neaktivní. A nebo jsou hodní. Už mi penisy žádný nechodí, dlouho už mi žádný chodí jenom nepřišel. pozvánky na... Na co? Já nevím, na ty... Za kolik tisíc to chtěl jenom, aby s ním šla do kina nebo do divadla? A to už dávno, za 10, si nepamatuju něco takového. Za 10. No. Vidíš, jak jsem byla blbá, mohli jsme mít na novou... Já se tady dřu na domečku a mohl jsem si zaplatit tam Igora. Tak, přesně. Ale takže třeba, jako když lajkuješ fotky tady, nebo já nevím, jestli to děláš, protože já to nesleduju, ale kdybys to dělal, tak by mi to nevadilo. Kdybys třeba lajkoval fotky tady nějakých, o kterých vím třeba, že byly tvoje ex, nebo že jsi měl někdy v merku, to bych možná trošku zpozornila, kdybych si toho ovšem špimla, což je velmi nepravděpodobný, protože to nesleduju. Olajkuju jim, když se vdají třeba. nebo tak, jako no, ale jako jsem tam nějaký ten like dám, ale musí to stát za to, není to takový to, jako že... Jo, ale já si musím říkat, aby mi příspěvky lajkoval. No. Ale ty je nechceš jenom lajkovat, ty chceš komentovat, sdílet a vkládat. Ano, a to já všechno neumím. Jako. No, ale jako kdybych věděla, že si s někým píšeš nebo flirtuješ na sítích, tak sice bych to nezjistila, protože ti do toho mobilu nelozím, ale kdybych to zjistila, tak to si píš, že bych byla naštvaná. To já bych byl taky, ano, samozřejmě, to je v pořádku. No, takže se shodneme. Ano. Je to v pořádku, tak co tam máš dál? Psychologové upozorňují na rozdíl mezi transparentností, což znamená dobrovolně sdílím, anebo dohledem, jsem nucen sdílet. No, takže to je to, že jsme si nastavili prostě stejný hesla, nebo víme ty hesla, ale jakoby nelozíme si do toho mobilu. No. A taky o důvěře je tady vlastně, kdo se necítí jakoby pohodlně v tom vztahu a nevěří tomu člověku, tak má nutkání právě lozit do toho mobilu nebo prostě kontrolovat. Jo. Kdo se necítí sebejistě a takhle, jo. Takže kontroluje, což, no jasně, to je jasný. Jo. To bylo poslední? Asi jo. Mám tam něco na druhé straně? Nemám. Tak jak bychom to shrnuli? Nemám problém se soukromím, víceméně, když chceš mít více soukromí nebo méně soukromí, to je
Prostě, kdybys chtěla mít hodně soukromí, tak by to bylo podezřelý. Asi tak. Stejně tak u mě, že jo? Když bych já chtěl hodně, jakože nelez mi tam, ne to. Proč? To jsem právě chtěla říct, že si myslím, že samozřejmě... Jako není to slušnost lozit někomu, jo? Takže i když my nemáme problém a ty bys byla někde na záchodě a abych si projížděl mobil, tak by se určitě zeptala, co, a bylo by to takový jako... Ale já bych se osobně taky cítil jako divně. Zvláštně, jo. No, asi to se prostě nedělá, jo. Ale to je to, co jsem chtěla říct, že jako obecně vzato si myslím, nebo podle mě v mým uvažování je lepší, když žádný tajemství jako ve vztahu nejsou, když je ten vztah transparentní. Ale já tajemství mám, to ti říkám, já ti ho řeknu. No proto říkám, že možná dneska natáčíme naposled. No. Co se týká soukromí, tak je přirozený, že člověk má nějaké věci, které nesděluje, ale myslím si, že to není ani třeba kolikrát, že bych to jako nechtěla sdělovat, ale tak prostě neříkáš si s tím druhým člověkem úplně každý prd, jako to zase. A jasný. Na druhou stranu asi není téma, na který bych ti neodpověděla upřímně, kdyby se mě na to jako zeptal. A myslím si, že problém nastává přesně v momentě, kdy začne se dít to, že se mění ty návyky těch lidí. Právě to, že třeba zamykají ten telefon, že ho nosí všude sebou, aby někde neležel. To dobrý, nebo začínají používat věty typu promiň, třeba jako tohle není tvoje věc, to je moje věc a teda. Takže to asi tohle, když se vám ve vztahu stane jako změna, pokud to tak nemáte dobrovolně nastavený od začátku, což samozřejmě jako respektuju, že to tak někdo může mít, tak si myslím, že to je asi ten red flag, kdyby měl člověk jako zbystřit. A proto si myslím, že i spousta lidí nechce mít takhle jako to otevřený, protože si řekne, co kdyby do budoucna jako ty chtěl mít nějaký flirt nebo něco takového. Jak bych to pak dělal? Třeba já teďka, kdybych tě chtěl podvádět, tak jako, jak bych to dělal? Já bych musel fingovat třeba, že jedu do fitka, musel bych tam nechat auto s mobilem, jako šlo by to. Tak jde to vždycky, hele, kdo chce. Ale musí se nějak domluvit, takže to by muset jako... To je třeba ta věc, proč mě to sdílení té polohy, nebo to, že máme ty mobily otevřený, vůbec jako nevadí, protože to prostě kdo si chce ten způsob najít, tak si ho najde vždycky. Vždycky můžeš říct, zapomněl jsem mobil doma, zvlášť jako... my Češi jsme velice vynalézaví. Ano, a my Češi jsme velice vynalézaví, takže v tomhle směru to vůbec jako neřeším. A naopak si myslím, že tím, že my to máme takhle otevřený a tím pádem je tam ta důvěra a nemáme ten důvod té kontroly, tak možná to máš jednodušší než vlastně ty vztahy, kde ta kontrola jako probíhá pravidelná. Tak jo, no a teď, protože já už jsem velmi zvědavá, jaký tajemství přede mnou skrýváš, tak půjdeme teda do bonusu. Pokud byste si vy chtěli pustit bonusový díl, tak tyhle volný najdete na všech podcastových platformách. Na Apple Podcastu, najdete to na YouTube, na Spotify a i na našem webu www.upustpáruvpáru.cz. Ale pokud chcete bonusy, tak to už musíte jít cíleně na náš web a můžete vstoupit do našeho klubu Kotelna. Ano, a v kotelně, a já budu originální, nám nemusíte naložit. Já jsem mu dneska nadávala, že furt říká v každém díle, že nám tam můžete nakládat. Ano, můžete nám tam samozřejmě naložit. Nemusíte. Ale nemusíte. Můžete nám radit s tématama a můžete se nám i svěřovat s vašima příběhama, kterými tady pak můžeme a nemusíme zase pustit dál. Tak jo, tak děkujeme, že jste byli s náma. Páček, shledáček. Milujte se a množte se. Ale s rozumem. Ahoj. Čau.